Přesto vám musím poděkovat, že jste přijali pozvání. Tak voláme lidi do dědiny. A najdou se různé důvody. Tím na většin však, to nemám pravdu, je pozvady. Zrovna nahody. Nespadí, tož obležte se do pěkného. Nová ves, vaj, chylice. Co je tu ale najpěknější? No přeca, naše děvčice. Také Burčák. Také Burčák, když máš pizzu, že nemáme hody na Marka. Mám také tušení, že ho najdem, jak jináč, až přeca u Stárka. Bez něho bysme byli totiž kaso, jak perník z Pardubic bez medu. Tož muziko, zahraj do pochodu, kde je? Já vás čil, němu zavedu. Thank you.
oknu. Ne, že ty dveře už překladáme. Mamka, je cukrářku u budařů. Jestli. Snad nedošla z jednou krabicu. Já bych si dal tak nějaké zrno a potom šmetrdol ke kafu. A aby jsem se trochu spružil, roháča plnou karafu. Tačka, ten je hezky s vínem zžitý. Tož ať nám natáhne z koštýřa. A hezky, má v sedmičkách nastáčané. Nech se zhostí funkce šenkýřa. Tož puste nás aspoň pod návratí. Tady je žízeň veliká. A vůbec, já jsem z chasů došel pro Stárka, Staňu Žajdlíka. Stárka chceme. Ale toho druhého Žajdlíka. Ještě spím. Však on má bažanta v ruce. Raní. Já se mi jenom podívám. Ty nemáš kroj, píš tu. Vítejte u mě na domečku. Mám to dnes od obce Pošťané. A snáď těch pár zákusků za pronájem pánom radním ostane. A když ne, zajdu k Havranovi. Je tam pravda cukrárna. Spláchnout to možu u Vavřínca, kde je teď částečná mošťárna. Tobě, můj podstárku, splním jedno přání. Až na toho roháče. Dřív, než si zavdáš, ukážu ti, jak se děvčica vytáča. A nemyslí si, že ostaneš stát. Až na nás křídlovka zavolá. Co by to bylo za podstárka, kdyby se nedostal do kola? A včí lidé milí, pojďte dál. Jeste píte, namáčajte, mastného vy utírajte. Pojďte na hlédu. A toho nebude. Teď solo pro Stárka! Muziko! Zahraj! Co bude? Muziko, zahraj jim už! Thank you.
Nevím. Já také. Zabouchat či na dveře? A nebo rovnou vzít za kliku? Vídeň je otevřít moja stárka? Nebo mě strčí u symetriku? Stojí tam děvčica v parádním, čistý našák do pola, v ruce plečku. Vážím sem cestu s celou chasou. To, že někdo doma u Janečků? Počkám ještě malou chvílečku. Oni se ve vnitřku jistě zhodnou. Zas váží zeď? Oni se jistě zhodnou. Počkám malou chvílečku. Oni se ve vnitřku jistě zhodnou. Ještě mu dáj! Ještě mu dáj. Budíte zimu pohádky? Co chcete? Já chci no. Řízek. Řízek ještě nedostal. Možná, od oběda. Počkám malou chvílečku, oni se jistě zhodnou. Co bys chtěl, Žohaju, co bys chtěl? Od pohádky nebudíš. Stát z tohoto baráka, rád odvedal bych Barču vodnou. No, podívám se, jestli nějakou robku najdu doma, nevím. A včel Friško, děvčico, pojď se nám ukázat. Snad neviděl mě nikdo nikdy z toho baráku, jedna ze pořízenu odcházet. Podívej se, jednu jsme našli, jednu jsme našli. Drahý, tady mě máš? Čekám, čekám, to už konečně jsem se dočkala. Jsi jakási poměněná. Ale pasuje ti to, pasuje. A je dobrá, tu bude. Šlo by to? Ne, napij se radši. Aňo. Nebude stáka, nebude pět. No, náhodou vypadáš dobře. Taková akorát na večer oblečená. Možná asi to ne, možná. Nemáte tam ještě něco jiného? Ještě dále jedna, ještě dále jedna. Jsou ráda, že jste k nám dnes došli. Vítám vás všecky velice. Tobě, stárku, já moc děkuju, že mě zveš dneška i k muzice. Roztočíme tou dechovky, nebo probneme cymbálové. Jsou naučená z Radošova. A ve vlaku též v jednom kole. Razím, prodávám, pokutuju. A cvaklí jste k mě říkají. Sotva jsem včera z vlaku vystoupila. Už se mazala pod máju. Babička s mamkou vařili a pékli. Bar z jaké dobroty chystali. Děda si holuby přepočítal. Lesti mu nekeré nevzali. Staťku vám
uleje po pohárku. Jak já, je v modré armádě. S funkcí vrchního výpravčího, že vypraví vás, je na snadě. Tož čilej, chaso, pojďte dalej, ať neslyším žádné vytáčky. Musíte přece okoštovat, jak se nám povédly koláčky. Pojďme, my už jsme hladní. Teď bude pět solo, že? Jo, jo. To ti vezmu. Naše! Čizun mohy! Starostaví! Muziko, solo! Kareho! Kareho? Máte řízky? Pane,